Já jsem musel. Kvůli mamince říkala, že pozvání k Janu Krausovi se neodmítá. No já doufám, že na knížku, kterou jsem napsal, protože jestli se mě bude ptát na něco dalšího, tak se obávám, že nebudu pohotový. Já doufám, že i dokonce položím, a proto ji nebudu prozrazovat dopředu. Těším se, ale jsem strašně nervózní, doufám, že to na mě nebude vidět.